Bude tady ze Slovinska Rob Dobnikár. A s ním, přátelé, Josef Váňa. Wow. Dobrý večer. My vám tady s Rokem taky umícháme jeden alkoholický nápoj. A ten se jmenuje Matoni Red Explosion. Explosion, yeah. Exploze bude. Ale... Počkej, moment. Pozor. Bude něco. Mohlo dojít k nějaké explozi, tak radši si budeme své hlavy chránit před výbuchem. Přátelé, exploze! Barman v helmě. Počkej, dostat... Co to je za blembák? Žokej Váňa se svým barmanem bude teďka míchat svůj koktejl, přátelé. Roko, jdeme na to. Za chviličku bude i Eva Farná, která tady byla teďka zpívat, ale teď bude zpívat někdo jiný, kapela No Name, a tu píseň nám uvede už Zorka z hlavního pódia.